Tak si to takhle, ne? Myslím, že jste hodil na to příští, co tam zůstane v příští roku. Jo, ty tohle a já tohle. Počkej, tak začne. Tak i z druhé strany. Počkej, tak ty to jsou zále. Ne, počkej. Počkej, tady pokaždé. Počkej. Ty tam nevejdu. Dělej. Vole. To tam vůbec ještě to letlo. Je taky. Ty krávo. Čup, už byl místo, už je zaděláno. To vůbec nejde. Mě to taky vůbec nejde. Ty krávo. To už bude. Co zkusíš úplně něco originálního? Teď to posloucháme jednou. Já už dám druhý dírko. No ten šimlák je mnoho husté. A když to vyhodila, co jsi udělala? Vůbec ne to. Ty já si můžu ještě mnoho. Co to byla? To byl mazec. To se mi to pěnilo. To no, tak jdu díky mně a já mám za postelí takhle za... No prostě koukni na postel a jak je tam taková ta lišta, aby se spadl dolů. Tak se tím za někde strčený mezi tímhle a... Podej toto. Jak se tohle jmenuje? Padračkou. Ty krávečeš cenu? Ne, kávová. Já to dobře. No, už to mám v krku, už je to dobrý. Už to je sladký, no. To já bych se šitu hlavu do toho sněhu. Jsi úplně ruda. Ty Míšo. Tak a pak uběžíme to. Kartu. Já nevím, kde je ten nejpočkej. Ukaž to hřičky. Dobře. Ukaž to. Ježíš, to je jedno. Kdo to? Kdo tu kartičku? Ale to je těžko, když to měl kudy. Ty krávo. Klady, kam dá tu kartičku? Já nevím. Ty krávo. Už tam je papír. Ty krávo. Papír, jak bys chtěl, viď? Zatáčky? Já si jenom vidím. Ale to je barvu. Ale dobrý, hele. To je ťáce. Dobře, tak to je vole. Počkej, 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 nemozmíš. Normálně teda, že jde vevnitř. Zaklejze krušiku. Kde je pěkný? Ani neznám. Jiný hráv. Jezik na konci. Chceš to tam otev? Já mám. Máš. To je ta otevřená zlomenina srdečního svalu. Co, ale dá mi si to. Co? Ne, to je fakt. Ale ten videoklip stojí za hovno. Ale máš brečím. Máte někdo něco dlouhý? Tady je někde to brčko. No, máte někdo něco dlouhýho a tenkýho? Jo, a dělej. Ale... Tak na... Já slušně.
Slušňák, Frejtr. Počíš mi ten šrobovák. Nevím. Víš, poč mi ho. Co? Já jsem ti říkal znovu. Ty jsi ještě o něj jako neřekl. Tak mi ho prosím tě fučí. Ty to.